střílíš! To vám dělal odstřel toho hráče, teď to zkus to! Máš na to, aby si střílil to vlastně. Netáhejte to až do ty kuchyně, říkám vám to, chlapi. Ale je to dobrý, jdeme do toho. Dlouhej, dlouhej dáme. Dobře. Dobře, Peťa, nedej. Ale zůstanem tam, pojďte, to je ono, pojď, to je ono, Michale. To je ono, bábo, nabíháme tam, jo. Živý, vlez si před golmana. Jež, roztáhni ruce a před golmana nalez. A nestrkej se, nenech se odstrčit. Nenech mu tam prostor, jo? Vůbec mu nenech prostor, máš ho, jo? Pojďte na svoje, kluci.